My vás zdravíme z Diakonie Vsetín, z denního stacionáře Zahrada, který navštěvují lidé s Alzheimerovou chorobou. Stacionář je skvělá záležitost. Lidé tu nemusí být celý den. Seniori ráno přijdou, popovídají si, vidí se, vymění si zkušenosti, mají stále nové zážitky, oddechnou si a večer se zase mohou vrátit ke svým blízkým. Ano, je to takový klub, kde společně zpívají, tráví čas a vzpomínají. A právě jejich blízcí vědí, že jsou v bezpečí. Takže jejich rodina si může v klidu odejít do práce, protože ví, že nezůstane žádný hrnec na plotně, že nikdo nezapomene zhasnout, že nikdo nezapomene vypnout světla. Zkrátka vědí, že jsou v bezpečí. My jsme přijeli do denního stacionáře Zahrada ve Vsetíně na besedu a musím říct, že jsme nadšení, protože lidé reagovali, byli úplně bezprostřední, byli skvělí, berou život takový, jaký je, a to je bezvadné. Ze stacionáře je ovšem teď staveniště. Jeho prostory je potřeba zvětšit, aby se do nich vešli seniori s perlemi anebo na invalidních vozících. Vznikne tady obrovská zelená terasa, tak aby na seniory nepršelo, nepražilo sluníčko, nesněžilo, až sem budou přijíždět a odjíždět. To všechno ale stojí spoustu peněz. Na něco přispěli dobrovolní dárci, něco věnovali sponzoři, ale teď se ještě obracíme na vás. Tak vás prosíme, pomožte dokončit rozšíření denního stacionáře Zahrada. Myslete na seniory. Možná to jednou budete potřebovat i vy sami, vaši rodiče, prarodiče. Moc děkujeme.